Praha. Dne 2. června 1942 o 8. hodině večerní se konala na Staroměstském náměstí první manifestace českého lidu. Hodinu před začátkem manifestace bylo Staroměstské náměstí již téměř plné. Když v 8 hodin přicházela střední uličkou vláda, aby zaujala místo na tribuně pod Týnským chrámem, bylo náměstí zaplněno 60, snad i více tisíci lidí. Naše zvuková reportáž je jedinečným dokladem o tom, s jakým opravdovým napětím vyslechli všichni účastníci projevy řečníků, s jakým nelíčeným rozhořčením odsoudili čeští lidé atentát spáchaný agenty nepřátel na zastupujícího říšského protektora, jak upřímně odsoudili zločinnou činnost londýnské a moskevské emigrace a s jak dojemným nadšením projevili víru a lásku ke své vlasti. Předseda vlády, ministr spravedlnosti dr. Krejčí, zahájil manifestaci projevem, ve kterém především vyvrátil lži zahraniční propagandy. Autonomní správa, kterou zavedl zastupující říšský protektor SS Obergruppenführer Heydrich, měla veliké úkoly, které vyplynuly z důvěry říše k Čechům. Předseda vlády skončil provoláním. Důvěřujte svému státnímu prezidentu a své vládě. Dbejte jejich rozkazů. Nevšímejte si nikoho, kdo se snaží vás od této cesty odvrátit. Nasazením všech sil ke konečnému vítězství říše přispějete ke šťastné budoucnosti svého národa. Mluvčí mládeže dr. Toiner varoval českou mládež a zapřísahal jí, aby pochopila vážnost chvíle, nechceli ohrozit budoucnost národa. Naše mládež má všechny předpoklady, aby se mohla uplatnit. Jak přijde k tomu, aby byla zatížena zločiny několika jednotlivců, aby jednou na ní zůstalo znamení hanby a zrádců nové Evropy. Ministr lidové osvěty Moravec pravil, že toto shromáždění je demonstrací celého národa nejen proti tomu, že na půdě Čech a Moravy byl spáchán podlý čin, nýbrž také proto, aby se definitivně skoncovalo s těmi, kteří se vydávají v Londýně za českou vládu. Ministr Moravec poukázal na to, že v Londýně hřešili na českou měkost. Poslali k nám agenty a počítali s tím, že dobré české srdce poskytne těmto lidem pomoc. U nás se zatím žilo normálně. Nikdo nepomyslil, aby jakýmkoliv způsobem někoho ohrožoval. Význačné osobnosti neměly potřebu chránit svoji osobní bezpečnost. Toho se zneužilo k podlému atentátu. Hrozný čin přinesl jedno poučení. Co by nás čekalo, kdybychom poslouchali Beneše? Ministr vyzval přítomné, aby pomohli zahladit stopy hnusného činu, aby tak byla odstraněna překážka mezi českým národem a říší. Tato manifestace je manifestací pro politiku našeho státního prezidenta doktora Háchy, pro říši a pro budoucnost naší milované vlasti. Naše krásná hymna nechť je společným doznáním k tomuto slavnostnímu slibu.